Hezký den, milí diváci. S radostí vítám ve studiu naší oblíbenou Hana Sahu Arach. Já jsem tě radši neskloněvala, abych se do toho nezapletla. Děkuju. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuju za pozvání. Diváci se tě vyžádali, tak jsme s velkou radostí řekli ano. To jsem ráda, pozveme. Děkuju. No a samozřejmě všichni jsme zvědaví na ty nejnovější informace, na tom, jak ty vnímáš a jak nahoře vnímají, co se děje teď celý rok, co se děje ten těžký rok. A nejlépe, co se bude dít příští rok. No, je toho moc. Takže úplně to, čím začít, je prostě ta doba, kterou teďkom žijeme. To všechno, co se vlastně událo tímto rokem. To velké zastavení, tady ta situace pro celý svět, vlastně tady ten virus, který je tady pro nás jako obrovský dar, aby jsme si uvědomili, jak na tom vlastně jsme, jak na tom jsou naše strachy, jak vlastně přemýšlíme v těch situacích, které jsou pro nás jakoby nové, krizové, možná těžké, tak tohle všechno vlastně vede k tomu našemu strachu. To, co se vlastně děje po celém světě, je obrovský nátlak na nás všechny. Všechno vlastně ze dne na den se úplně proměnilo. A jak to teda vnímám, když se jakoby, nebo když se naladíme na to, co je zatím, vlastně když prohlédneme tuhle situaci a nedíváme se na ty média nebo to všechno, co nám je jako předkládané, tak je to právě tím darem, tím největším světlem jít do absolutní hloubky, do absolutního toho, že nevím, co bude dál, úplně se vlastně pustím, důvěřuju a vede nás to, jak jsme se bavili, k absolutnímu vlastně očištění úplně všeho, co není v souladu se mnou, s mým životem, prostě v partnerství, v práci. To prostě jede úplně přes všechny vrstvy. Vlastně nemá zůstat kámen na kameni. Je to pro nás mnohé jakoby těžké, ale je to to tak důležité, protože nás to vede k tomu osvobození. My všichni nebo mnoho prostě z nás jakoby neustále něco opakuje nebo neustále je pod nějakou energií, ať už kvůli druhým, tak právě kvůli toho absolutního vnitřního strachu, který máme nastavený v naší buněčné paměti, prostě v tom těle. A někdy si myslíme, že tak ani nereagujeme, že ten strach nemáme, že je to přirozené. Ale pak přijde nějaká situace vlastně v té přítomnosti a jasně nám to ukáže, jak na tom jsem. Takže já bych řekla, že teďko mi období takové zdrojové čistky sebe sama. Uvolnění úplně všeho, vlastně veškerých i karem lidstva, toho, co jsme jakoby sami způsobili na mnoha úrovních. A jsou to velmi silné věci. Jsou to věci, kdy jsme měli už i určité třeba vědomí, určitou sílu. Takže jak já říkám, čím je to jakoby krásnější, můžeme cítit nějaké ty synchronicity a tu lehkost v našem životě, tak ale to jde do té hloubky, do toho odkrytí toho, na co jsme ještě nebyli připraveni. Teď vlastně vyvstala úplně nová vrstva, že jsme pořád tak jakoby čistili ten koberec a teď jsme se jako skutečně nám vlastně někdo ten koberec odkryl, aby jsme se podívali, co pod tím kobercem ještě zůstalo, co jsme si neuvědomili nebo nebyli jsme připraveni. Tak teď toto období je to velká síla, která nás vede k tomu úplně se plně očistit, odevzdat, odpustit a jít skutečně jakoby sami do sebe, do svého srdce, do pokory a jakoby pracovat na sobě. Opravdu teďkom k tomu vybízí pustit, očistit všechno, s čím já, moje duše, moje světlo, moje vědomí zdrojové, prostě tady na zemi není v souladu. Co jsem si já vzala jako za program, jako Hanka, která prostě se vytvořila do nějakého příběhu, ale vlastně je to naše iluze. Je to prostě jakoby matrix, který prostě padne tím, že my sami se osvobodíme. To neudělá nikdo za nás.
my si takhle můžeme sdílet ty informace, my si můžeme něco přesně předávat, ale ten krok toho osvobození, úplně puštění vlastně toho strachu a nastolení té svobody je vlastně na každém z nás. Vlastně s příchodem covidu, samozřejmě kdy jindy než v roce 2020 to muselo přijít, tak jsme dostali obrovský prostor tím, že se všechno zastavilo, nebo téměř všechno zapsalo, téměř na celé planetě současně, celý ten rok, tak jsme měli možnost taky se zastavit. A ty energie nás do toho přímo nutily. A já jsem si všimla, jak vlastně se zvýšila ta intenzita, ty transformace, ta intenzita té očisty, že prostě, i když člověk si říkal, tak máme volno, nechodí se do práce, jdeme grilovat na zahradu, protože bylo krásně. A ono to prostě nefungovalo. Ono to fungovalo jenom v tom případě, v tom uvnitřní, samozřejmě do přírody, ano, chodit. Ale když je to v tom správném poměru, ne, že teda se to budeme užívat a teď bude prostě, máme děti, že mají půl roku prázdnin. Prostě to zastavení, ta introspekce, a to mají takový, to je ten nejlepší případ, ten nejhorší případ vlastně. Spousta lidem se v nich projevilo to, co si myslí, že nikdy v sobě nemají. Ty hluboký existenční strachy, ta hrůza ze změn, hrůza ze smrti jako takový. A ta obrovská hrůza vůbec z nějakých, prostě z té transformace. No a vlastně ty média k tomu samozřejmě úplně ideálně napomáhaly, že ještě těch lidí, kteří to tam lovili, takhle klepali na to podvědomí a teď prostě se děje něco opravdu strašného. A opravdu to asi normálního člověka nemohlo minout, aby si nesáhl nikam hluboko a nezjistil, bože, kolik mám v sobě ještě strachu, jak na to reaguju, jak vlastně do jakého chaosu mě ty strachy dostávají. Já si myslím, že to zažili asi úplně všichni. Já teda jsem, musím, že jsem si taky procházela určitýma vlastně procesama. Zase tím, že jsem cítila, že nemám pracovat, že s lidma, že vlastně teďkom v tomhle období si mají přesně oni zastavit a podívat se do sebe, než já jim tam budu pomáhat něco předávat. Takže pro mě to bylo takové jakoby uvědomění, že teďkom i zkouškal vlastně, že teďkom nikomu nepomůžu, že vlastně, že teďkom ani nemám pomoc a že ani bylo nechci. Bylo by to kontraproduktivní. A já jsem ani nechtěla. Jo, já jsem cítila, že ani nechci nikomu pomáhat. Prostě jsem byla v těch energiích a říkala jsem si, že stejně všichni si musíme pomoct sami. Že tady toto vlastně předání, ta pomoc, to se děje etapy, to jdeme do minulosti hodně vlastně dávno a vždycky je nějaký nositel toho vědomí, co se sdílí, šíří, kdy se vlastně jakoby pomáhá, ale pak přichází určitá hranice té vlastně zodpovědnosti, že tak, ale teď udělej ten krok a většina těch lidí jakoby pořád hledá a pořád chcou berličky, pořád chcou nějakou jistotu, jo, vlastně jistotu toho, že otázky jako už typu to vůbec nás jako měla bych udělat tady toto, měla bych teďkom opustit práci, protože se bojím, že kde budu mít peníze. Jo, to je přesně to, na to není odpověď, to se musí udělat. Pokud to cítíš, tak prostě odejdi z té práce. A snad každý v nás by měl věřit vlastně tomu, že je o nás postaráno. Že máme takovou prostě obrovskou světelnou podporu, tolik bytostí, vlastně úplně jakoby všeho, i lidí kolem nás, jo? Že kdokoliv, věřím tomu, kdyby se mu stala nějaká těžká situace, opravdu i neměl na ten nájem, že nemá i na těch sociálních sítích někde, když tu situaci napíše, že by mu někdo nepomohl. Vlastně vytváří se ty strachy, co kdyby, jo? A tohle, to je taky to, co se musí pustit, vlastně jít do toho absolutního vlastně neznáma tím, ale že já to tak cítím, že už nemůžu vlastně dál setrvávat v něčem, co mi ubírá energii. Tou vlastní silou žití v přítomnosti já pomáhám vlastně kolektivně zvedat ty energie té zemi. Ona má nějaké tempo, ona nějak plyne, ale ona vlastně čeká na nás, na tu naši sílu. Tam by nás ty věci spálily, ona nemůže prostě jen tak jako někde se převyrovat, skočit. Jo, to vlastně jako nejde.
my jsme ti, kteří společně každou vlastně naší jakoby vibrací se pozvedáme. Takže teď je to na nás. Teď jsme to prostě přesně my, na koho se musíme obracet, co musíme zjišťovat. Všechno je v nás. Nikdo to za nás neudělá. Takže vlastně naše energie individuální je velmi důležitá pro všechny ostatní, pro ten vzestup, o kterém tady neustále mluvíme. Hodně práce jakoby i s tím dechem, jo? Je nějaké krásné přirovnání, že když někdo se cítí jakoby blbě, je zhrbený, prostě pláče, a když se zkusí narovnat a prostě dýchat, tak nedokáže brečet, jo? Prostě, jo? Tady v té přímé vlastně energii toho dechu. Takže ten dech je taky tady k tomu velmi důležitý. Ale jít prostě, když tak si to představit, projít tím, ale prostě postavit se tomu. Vzít právě tu naši sílu na to, že je to na mě a já to zvládnu. A stokrát mi to nepůjde, ale já se nevzdám. A teď po 101. to prostě udělám, protože já se chci osvobodit. Moje duše potom volá, celé moje bytí, už chci být svobodný a proto musím i něco udělat. Ty věci nejsou zadarmo. To máš pravdu. Obzvlášť, než vlastně se to prolomí, tak se tam projevují takové příznaky katarzí, kdy vlastně ten člověk si to moc přeje, nebo to vědomí si to přeje a to podvědomí se nechce pustit. A teď drží a dělá všecko pro to, aby se nemusel pustit. A pak vlastně nastanou ty katarzy, to je vlastně, že se to začne prolomovat, ten blok nebo ten program začne prostě bortit. A kolikrát mi lidi říkají, ne, mám pocit, že skončím blázinci, že to jsou takový stavy, tak nás to je smírně náročný stavy. A já říkám, no tak si vždycky řekni, právě se mi bortí nějaký blok, nějaký program, bortí se třeba celé ego. Hurá, můžu se z toho radovat. A budu hlavně svobodná, zbavím se toho, co mě celou dobu trápilo. Přesně tak, vlastně v těchto procesech je důležité se jakoby nějakým způsobem v tom podporovat. Ne i jako, že se v tom nějak uvěznit a říct si, jako, že mi to nejde, nebo začít se v tom jakoby moc nímrat, pitvat, ale i si říct jako hurá, tak i když je to těžké, tak už cítím, že to vlastně už přišlo. Ano, jste prolamli konečně. Jo, že už vlastně něco se děje, jako to je to hruza, ale fajn, ano. Jako jsem přichystaná, jo, tak přesně data mi jako... Nese za ty věci jakoby ponižovat, zase s mojí sílu, sebe sama, ale dát tam tady toto světlo, tu podporu vlastně na tom, že to zvládnu, jako že to dám. Protože už to dali mnozí, už nás je jakoby čím dál víc. Ano. A můžeme vlastně vidět, že tento rok, ať je pro mnohé vlastně úplně ten extrémně vlastně čistka, vlastně to těžký. Je non-stop. Tak už těch mnoho lidí vlastně je, dalo by se říct, svobodných. A je nás jakoby víc a víc a stačí jít po ulici a někoho podívat se mu do očí a úplně jako cítím, že ten člověk už to jakoby pustil, že jako to pochopil, že tu bránu vlastně prošel. A jede to velmi rychle, takže teď je ten vlastně největší dar k tomu, dívat se, co mě obklopuje, jaké jsou vlastně nátlaky a jak na to reaguju já, jak já se cítím. Já si tam mám agresivitu, ta se taky hodně vynořuje. Mm-hmm. Právě ten pocit za někoho bojovat a vytvářet zase nějakou vlastně nějaké pnutí, zase nějakou vlastně další energii. A nebo jestli vím, že to je vlastně jakoby o nás, o tom, když každý se postaví do té síly a budeme společně, tak tohle už to nebude možné. Všechno to prostě padne. Ano. Prostě jak jsme šli cestou dolů toho vzestupu, tak teď opět jdeme nahoru a kor se k nám vlastně připojuje, stává se součástí nás to, co už naší součástí dávno bylo, kde vlastně jako se vlastně navracíme jakoby skrz ty vrstvy domů. Ale pro mnohé jako bude vyvstát, bude to pro ně taky vlastně těžké, protože mnoho lidí, ať vnímá jakoby alternativní způsob života a i karmu, dalo by se říct, tak pořád se nechcou otevřít vlastně té možnosti té komunikace, toho, té přítomnosti vlastně dalších hvězdných bytostí. A pořád tam mají jakoby takový nějaký poklop a říkají si ne, protože to je vlastně něco, co je úplně převyšuje. Ta práce s tou zemí, tady ty věci jsou velmi jakoby vysvětlitelné, pořád se dají jakoby nějak ošahat, ale tady už se stáváme vlastně součástí něčeho vlastně
obrovského, kde mnoho lidí jakoby neumí pracovat, vůbec vlastně neví jak a je to postupná vlastně cesta pro nás, co se bude začít i hodně předávat. Čekám, ale že to bude až ten rok 2021, tady ty energie teď pořád je to vlastně po určitou skupinu lidí. Vždycky začne jakoby nějaká energie pro nějaké skupiny, které jsou vlastně na to připravené. Vlastně veškerá energie, i když tady proudí, není okamžitě zaznamenatelná úplně pro všechny bytosti. Ano. Jo, takže jsou takové vlny, že teď to najede na nějaký okruh lidí, ty s tím něco udělají, zpracují a teď to jede do dalšího okruhu a jsou to prostě jakoby vlny. Ano. A je to taky vlastně potřeba. Takže to, co někdo procházel už před půl rokem, tak je určitá skupina vlastně lidí, co to prochází teďkom, protože je to tak prostě všechno zase jakoby v souladu, v té harmonii. Navíc může být rádi, že to nejde jedno téma pro všechny kompletně najednou, protože kdo by tady pracoval, když jsou všichni prostě v rozkladu a paralyzuje je jejich podvědomí, tak kdo by šel ráno do práce? Ano, přesně. A hlavně v rodinách to docela celkem funguje, že vždycky jeden má nějaký stavy a ten druhý ho drží a naopak. Jo, to je úžasně zařízené, to je úplně jako dokonalé tady v těch rodinách a v tom, s kým se stýkáme, že vždycky jako je jeden, který tím prochází, ostatní tam jsou přesně v tom vědomí a pak může ten druhý tím projít. A vlastně je to úplně přesně zařízené tak jako pro nás. Vlastně všechno je úplně pro nás. Všechno je pro nás dar, všechno je pro naši podporu. To se jako není to jinak, je to velká iluze, když si někdo říká, že někdo mi něco dělá jako na schvál. Ne, je to všechno pro nás úplně. A s úctou řízené, s láskou, člověku, bytostem, planetě. Ano. A mimochodem to téma ovládání, manipulace, cítím, že už je velký najíždí. A vypadá to, že podzim bude zajímavý, hodně výživný pro očistu. Obzvlášť to období štíra, tam to vždycky jde nejvíc do hloubky. Než se toho 21. prosince, kdy se ohlašuje, že se spoustu věcí jakoby začne ukončovat a někam posouvat, tak bude docela náročný podzim. To přesně bude ten podzim, ano. Ano. To je přesně, kdy začnou ty větry a tady ty počasí a ten déšť a bude tam přesně ta hloubka a bude nás ještě to počasí v tom vlastně podporovat. Ano, ano, ano. Aby nás to úplně jakoby vyždímalo jakoby kompletně do toho diamantu. Diamant vlastně, když taky najdeme v přírodě, tak třeba ani nepoznáme, že je to diamant, ano. Než se vlastně obrousí do té jeho nádherné zdrojové čistoty. Takže ano, jo, ano, bude to hodně procházet. Bude to těžké, nebo vlastně může to být pro mnohé i teď těžké, ale je to vlastně potřeba do té brány, přesně do toho slunovratu, do té zimy, aby tam už ty věci se mohly jakoby úplně změnit, jakoby svoji strukturu, úplně se jakoby přepolovat a to vlastně záleží zase vlastně na nás, jak se tohle jakoby povede. Ono, ty plány, vlastně ty galaktické rady a všechno, se vlastně plánuje, jak to udělat, jak to bude dál. Ty návrhy, co tam vlastně padají, jsou nějak dané, ale ve finále stejně vlastně závisí na té přítomnosti. My dáváme nějaký předpoklad toho, jak se to vlastně, jak se to odehrává teďkom, jak to vypadá, ale pak stejně vlastně závisí na nás, jak skutečně, co s tím vlastně uděláme. Jako tohle zase je prostě pro nás galaktický jakoby takový vědomý vlastně skok, obrovský, který může vlastně teďkom jakoby nastat a už nastává, ale je potřeba prostě ta čistka a být ve své vlastní síle. Ano. To je ten základ, který pak otevře ty brány úplně někde jinde. A už na to čekáme dlouho. No moc dlouho. Už prostě i jakoby ta finanční struktura se taky tam jako začíná už se jakoby úplně přetvořovat. Mnoho lidí pochopilo, že někdo má dar na to být magnetem pro finance a že to neznamená, že ty peníze jsou moje, ale já jsem ten magnet a vlastně to je ten můj dar a já to teďko můžu vlastně se na to podívat, můžu to posílat tam, kde je to vlastně důležité. Já jsem správce těch peněz,
kolektivních a já je vlastně můžu tam přerozdělovat, kde to ucítím. Takže tohle se teď jako začíná taky hodně otevírat u těchhle vlastně bohatých lidí, kteří vlastně mají tento dar, že vlastně čeká se zase i na ně, na to uvolnění té finanční struktury, aby vlastně nebyla držena, ale byla vlastně sdílena. Takže zase to tam všechno, je to ruku v ruce, tady ty aspekty, které se začnou velmi uvolňovat a bude se velmi rychle všechno měnit, velmi rychle. Tyhle lidi dostávají informace, dostávají zprávy, zažívají první kontakty konečně, takže sice neví, co s tím, ale už se to prostě děje. Už se to děje a bude se to dít ještě víc a budou ty kontakty fyzičtější, budou přímější, budou jasnější a stejně vlastně to bude pak jakoby o nás, co s tím uděláme, protože všechno to jsou rady, je to vlastně porada, které my máme začít být součástí a začít se vlastně radit ze vším, co nás vlastně obklopuje v dalších dimenzích, protože my jsme součástí toho všeho ostatního. Ještě by mě zajímalo, pokud teda konečně se budou moc uvolnit projekty, které na sebe už dlouho čekají, to znamená volné energie a další, kde, v čem bude ta jistota, že se to nezneužije, že to někdo, nějaký korporát nebo konkrétní osoba, že to nezneužije? Mm-hmm. To je přesně to, co si procházíme teďkom. Tady ten proces té očisty a té smrti jde do takového vlastně bodu, takové hloubky, kde člověk, který vlastně teďkom toho nedosáhne nebo se plně neočistí, k tomu jakoby nebude mít přístup, nebo se to prostě nebude dít, bude to jakoby mimo něho. Tam je absolutní vlastně jistota, je vlastně ta naše bytost, to naše srdce a to, že jsme součástí daleko vlastně větší jakoby skupiny nebo bytostí, které vlastně jsme už pak schopni i vnímat, komunikovat a vím, že tohle už jsem si někdy zažil, že už jsem manipuloval, že už jsem mohl zneužít tu sílu a teď, že už to tak vlastně jakoby nechci a že jsem s tou rodinou nebo s tím vším, co mi obklopuje já, v absolutním souladu s tím, že vím, že pokud bych klesla někde nebo do ega nebo něco jela jinak, než je pro to nejvyšší dobro, pro ten zdroj, že budu zastavena, že mi to bude oznámeno a že já to poznám. Už to nebude z toho hlediska, že jsme si to chtěli vyzkoušet jako kdysi, být ti vládcové nebo držet tu moc a zkusit, jaké to je být tím mocným. Tak u mnoho z nás už si to prostě prošlo a zažilo. Takže teď to jde do toho úplného bodu, že my sami budeme vlastně v takovém otevření s tím, co nás obklopuje, že budeme prostě zastaveni. A co ti, kterým současná transformace ještě jako nestačila, nebo na který nestačila, kteří mají tak silné bloky, tak silné ego, a jsou to ti v těch tajných řádech a stínových vládách, kteří tady ovládají planetu, a jsou hodně, hodně temní. Co ti na ty takové věci vůbec nefungují, protože oni ani nepřijímají ty myšlenky, tak, že dějí něco špatně? Já jsem se vlastně, když jsem se tady na to jakoby dívala, když jsem se o tom jakoby ptázala, tak jak to bude dál, tak pro mnohé z nich vlastně, co se vytváří, už právě ty rady, tady to, co se radí, je vytvoření dalších vlastně jakoby paralelních jakoby realit, vlastně nějakých paralelních realit, kdy vlastně to bude všechno úplně přenesené vlastně i s celou tou vlastně dosavadní strukturou, že oni budou dál vlastně pokračovat tady v tom mocenství a vůbec vlastně nepostřehnou, že jsou někde, jakoby, že jsou jinde. Tohle vlastně ani my nepostřehneme, jakoby, jo, že něco se děje, protože to přichází vlastně úplně automaticky, jakoby přirozeně. Jo, že to není tak, že a teďkom nějaký, jakoby, oni zažijou nějaké přemyslení, nějaký skok. To prostě jako se implementuje, nevím, realita do reality a budou vlastně dál pokračovat tady v tom, co ještě chcou zažívat, že ještě chcou držet tu moc, že ještě chcou pochopit. Tak tohle někde dál bude jakoby pokračovat. Jestli to bude paralelní jakoby země, nebo to nevím, jo. Tam to nevím, jak to bude. K tomu nemám jakoby nějaký přístup. Ale bylo to, že kdo není vlastně schopen
tak samozřejmě zase je to široké spektrum. Bude docházet k úmrtím, bude prostě docházet odtajněním a k určitým věcem, ale další je, že kdo vlastně nebude jakoby tohle schopný, tak je pro něho vytvořený vlastně plán, v kterém on je tam ten zákon té svobodné volby, že ta duše se takhle rozhodla a nechce, tak bude pokračovat dál v tom, co prostě chce, co chce zažít, co v čem chce dál vlastně pokračovat. Tak oni si tam budou pak nakonec tak vzájemně manipulovat sami se sebou. A až budou zase znovu ti, co budou manipulováni, i když si vlastně v té iluzi budou myslet, že jsou ti, co to jako vládnou, no tak pak taky pro ně dojde k tomu zboření vlastně tomu té jejich iluzi a dost pak nějaký jakoby ten pokrok. Každá duše to má jinak. Ne všichni si vědomě vybrali to, že se chcou transformovat nebo zažít ten vzestup. Mnoho duší chce prostě ještě zažít tu moc na té zemi. To se může týkat i blízkých lidí, třeba v rodinách. Jo? Máme prostě úžasné rodiny a vidím, že někdo tam prostě nechce. Jo? A že to ani není jeho vlastně úkol, že on ještě chce si zažít úplnou tu moc a ty finance a úplně prostě se to vykoupat. Jak kačer Donald, ale že to ta jejich duše potom touží, že oni to chcou. A ta svobodná vůle, prostě nemůžu říct, hele, ne, jako ne. Jo? Tak si to uží, ale není to v plánu už tady vlastně v našem galaktickém plánu vlastně s Gájou, se Zemí, tak vlastně vytvoří se další prostor, aby se to mohlo dál žít. Když se to baví, tak jako proč ne, že když to potřebuju. Myslela jsem na doktora Strange, znáš ten film určitě, jo, jak se tam mění různý reality, co existuje realit. A že vlastně jsou reality, kde si můžou hrát, jak chtějí a nepoškozují tu realitu, v které se teď reálně žije. Přesně tak. Jestli si vzpomínáš. Ano, že vlastně on něco tam nevím, něco dosáhl, něco chtěl vyzkoušet. Ano. A dali ho do nějakého prostoru, že tady to zkoušet může, no. Protože to nezasáhne vlastně ten život. Tak. A to je přesně ono. Tak jako lidi třeba jsou v počítačových hrách, které jsou velmi destruktivní. Naštěstí to nenarušuje nějakým způsobem velkým teda naši realitu. Mm-hmm. Přesně tak, jako kolik je těch paralelních realit a těch vlastně vesmíru a dimenzí. To podle mě jako lidským, naším lidském těle i světelným mozkem, naším vědomím podle mě nejde obsáhnout. Jo? To je vlastně tak jakoby nekonečno, že já věřím, absolutně důvěřuji vlastně rádi a všem, že absolutně ví, co mají dělat pro to, aby tohle se přesně, aby si mohli hrát. Tak přesně v tom doktorovi Strangeovi, to je úplně jako přesně, to si vystihla perfektně. To je přesně ono. Tak jak jako to vnímám, jak mi to bylo jakoby ukázáno, že oni to ani jako nerozeznají. Mm-hmm. Prostě v tom budou. Hodně jsem přemýšlela nad tím, protože nedávno zrovna ten film běžel v televizi, tak jsem hodně přemýšlela nad tím, že vlastně se dá pracovat s časem. To byl moment ve filmu, který mě možná ze všeho nejvíc zajímal. Tebe asi taky. Že vlastně měl stroj času, a který mohl ovládat čas. A já jsem si říkala, že bych teda... Takže hned zítra za tom začala pracovat a vyráběla stroj času, to ne. Ale přemýšlela jsem o tom, že vlastně na všechno máme svůj vymezený čas. I to lidstvo, i ta planeta má na spoustu věcí svůj vymezený čas. Co se stane, když to v tom vymezeném čase nestihneme? Tak já teď to trošičku povolím, tu myšlenku. A sice slyšela jsem od více zdrojů, i sama mi to přišlo, že k 21.12. musí být očista lidstva v tom základním dokončena a že se potom uzavírá karma lidstva. Sice lidstvo bude fungovat dál, ale trošičku jiným módu. To je jako, když člověkovi, kdo to zažil, asi většina diváků ví, když mu skončila karma, když si odžil něco velmi bolestivého, tak se nadechl a začal si žít třeba své sny, své plány. Nebo aspoň normálně pokračoval v životě bez těch velkých těžkostí. Ale 21.12. toto se musí udít. Pak najednou prostě se otevře brána, zavře se karma lidstva, akáše se něco stane. Tady se něco bude dít.
minimálně energeticky. A tak si říkám, já vím, že se velmi tlačí a co kdyby takové věci jsme vůbec nestihli, co kdyby to nevyšlo, je to vůbec možné, aby to nevyšlo, aby jsme nestihli, protože prostě je tady ještě hodně práce a lidi žijou ve velmi silných programech. Myslím si, že je to možné, myslím si, že i v té buněčné paměti něco takového máme právě zakodované. Jakoby, když se na to nalazím, ty jsi to řekla teda napřímo, já jsem byla tak opatrná s těma informacemi. Tak já myslím, že už nemáme tolik času, přesně, tak jsem to trošku tak, zkrátila. Přesně tak, ale vnímám, že přesně, že už ten čas, kdy už ten čas nebyl, takže každá duše nějak v sobě má zakodováno, co to obnášelo a co se stalo. A právě proto to jakoby každý světelný pracovník nebo kdo cítí, už to prostě ví, že to nemůže dopustit. Ano. Že to prostě nemůže dopustit. A to je potom obrovský karambol, když se to nepovede, že? No je, to nestačí. No je samozřejmě. Je, a je to důsledek i pro jiné sféry vlastně kolem ano. nás. Ano. Se vším jsme prostě propojeni. Ano. A mě překvapilo, kolik lidí jakoby i v ta iluzi, protože ano, já mám všechno, mně se prostě daří, já jsem spokojená, všechny synchronicity a mnohým lidem mají prostě práci snů, partnerství, zdraví, všechno. A myslí si, že už jako tak jenom se budou vlastně nalazovat na to vyšší. A my tedy jsme měli lví bránu, tak jsem si říkala, to bude jako, že na, jako nádhera, byly tam to galaktické slunce. Ale první fáze zase byla 2 hodiny taková očista, takových věcí. Říká, no nemyslete si, že jste skončili. Čím jdeš výš, tím teďkom budou potřebné prostě tady ty opravdu velmi silné čistky. Takže já se vlastně připravuju tady zase tu podzimní práci, že jsem zase, jak jsem nebyla vůbec vidět přes tu koronu, tak teď už vlastně v plánu, jakoby, co mi chodí přesně, že vlastně semináře a tady toto všechno, že zase toto se prostě půjde úplně do těch zdrojových jako DNA a že to je právě teďkom, tak jako velmi prostě potřebné. Velmi. Teď se bude nejvíc pracovat, viď? Aby se to stihlo vůbec. A tak jakoby automaticky lidi, že to budou cítit a i třeba někteří, kteří vůbec nejsou duchovní, ale úplně jakoby budou s myšlenkama jakoby vnímat, jak to vůbec mají, jo? A bude to docházet i u lidí, kteří si prostě jedou ten svůj život, ale i na ně to bude velmi působit, že budou chtít přesně se jakoby očistit. Budou se chtít očistit. A osvobodit se. A jdeme přesně k tomu. Ta brána uzavře se, ano. Nová, něco to udělá a přesně osvobození. Osvobození. Těším se, až tě pozvu příště a budeme se bavit o svobodě a o tvoření. taky se těším. A ať je to pro nás všechny teda těžké a máme i kolem sebe lidi, kteří jsou na tom opravdu špatně, tak prostě vemte tu sílu do těch vlastních rukou a prostě pojďme prostě za sebe a ukažme, co v nás je, že tu sílu tam prostě máme. No. Pojďme s tím něco konečně udělat. Moc ti děkuji a moc se těším na příště. Bude to už úplně v jiných energiích. Já taky moc děkuju. Děkuju moc i divákům, že podporují vás, nás a vlastně všechny, že se to může dít, že to takhle můžeme sdílet. Ano. Tak jo, závěrečná rovinka, cílová rovinka. Pojďme do toho a měj se co nejlíp. Děkuju, ty taky, vy všichni.